Dobrý den, milí diváci, je pátek 27. listopadu večera. Dům kultury v Mohálnici se opět bude otřásat ve svých základech. Za malou chvíli tady začnou hrát dvě kapely, Krucipisk a Tři sestry. Tak vy jste pořadatelem této akce, na co se můžeme těšit, co se chystá? Chystá se vlastně spojení dvou kapel, Krucipisk a Tři sestry, které přijeli v rámci tour zahrát do Mohelnice. Budou hrát spolu nebo nejdřív Krucipisk a pak Tři sestry? Budou hrát vlastně první Krucipisk, potom nastoupí Tři sestry a měli by zahnít nějaký společné písničky nakonec. Jak se těšíte na Tři sestry? Jo, těšíme. Čekáme se na to od rána. Super. Odkud jste přijeli? Mohel. A jste rádi, že v Mohelnici jsou takovéhle akce? No konečně, jo, protože se tady žije. Jasně, stoprocentně. Spokojený. Protože jináč tady zdechl bez, tady vůbec nic absolutně není. A na kotličkáře, na to my nejsme. My jsme starý rockerky. Já nevím, jako docela dobrý. Odkud jste přijeli, jste z Mohelnice? No původem, jo. A teď? Z Olomouce. A co říkáte na Krucipisk? Já nevím, je to hrozný. Tak celkově to spíš asi není úplně můj styl, ale je to zajímavé, že tady přijela nějaká kapela, že tady konečně nějaký koncert, protože moc koncertu tady nebývá. Přijeli jsme na festival předechových hudeb, zahrává pěkný písničky, dneska to kýždě rikuje. Chlapci, teď jsem přišel, je to nádherný a ještě jsem tady nebyl. A odkud jste k nám přijel? Ani nemluv. Vím, že jsem v Mohelnici, je to v Richtiku. A hoši, můžu říct, Tři sestry jsou Tři sestry. Dobrá skupina, rádi poslouchám asi 10. koncert, jako pořád. A těšíte se? Velmi. Tak vážení diváci, měníme si role. Kristýno, jak se těší na koncert? Já se těším neskutečně. Já jsem přišla především na Tři sestry, které zbožňuju s mým tátou a doufám, že dnešní večer a samotný koncert si užijeme. Jak se těšíte na koncert Tři sester? No moc, my jsme na nich byli jednou, takže jsme nadšení, se těšíme. Co říkáte na Krucipisk? No tak na těch už jsme taky po několikátý, my jsme fakt jako fanoušci tady té hudby, takže prostě bomba. My tady pomalu od šestí, od večera to čekáme na ten koncert, úplně na těšení nejvíc, že? Po kolikáte půjdete na Tři sestry? No vlastně poprvý, ale mě to vůbec nevadí. Dnes jsme svědky velkého rokového koncertu Tří sester. Chystá Mohelnické kulturní a sportovní centrum nějaké další tyto rokové pecky? Hned v prosinci rokoví fanoušci mají možnost přijít na koncert nazvaný Rokový advent. Vystoupí na něm kapely Harley, Komunální odpad a regionální Notion Deep a Fastmate. Každý řidič má svůj příběh, někdo zdrhá před osudem, jeden ztratil prachy s vírou, nebo já tou holku s vírou. Tři sestry jsou super a slavím s nima třicátiny, takže doufám, že ten koncertík tady bude ten nejlepší, který zažiju. Tři sestry právě dohrály svůj koncert, byl to opravdu nářez, o tom svědčí narvaný Dům kultury a jeho šatny. Šimon Švub, Mohelnická televize.